prémiovej střední tank. Nejede mi audio! Zdravím a vítám vás u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska se podíváme na tenhle ten štramácký kousek, a to osmičkovej polský prémiovej střední tank s krásnou kamufláží z roku bůh ví co. 2018. Myslím, že mám tohle pořád v garáži, jestli se nepletu, z nějakého vánočního eventu nebo něčeho takového. Jak jsem říkal, divácký replay s polským tankem, pro Ghetto 46 byl první polský tank, který přišel do hry, jak bývá prostě, teoreticky Rudy bylo první, ale to se klasifikovalo pod ruským stromem. Jak bývá standard, když přichází nový národ do World of Tanks, tak vždycky přijde nový prémiový tank před tím pár měsíců, aby lidi měli za co vytáhnout prachy a vyexpit si posádku. Každopádně, velmi zajímavý tank, který jako první právě přišel s novou mechanikou autoloading zásobníků. Nevím přesně, jak se to jmenuje v praxi, ale liší se to od standardních zásobáků v tom, že nepotřebujete přebíjet celý klip najednou, jako právě u francouzských nebo amerických zásobáků, ale přebíjete vždycky jenom ten první náboj. A čím víc máte nábojů v zásobníku, tím kratší dobu se nabíjí ten jeden náboj. Tady vidíte, že teď se to překročilo na 9,6 sekund a ze základu to nabíjelo 6,9, pokud je tam pouze jeden náboj. Co tohle z toho tanku dělá, je velmi unikátní zážitek, nebo teď už samozřejmě ne tak unikátní, když je v té hře 1000 strojů, který mají podobnou mechaniku, a pak stroje, který mají obrácenou mechaniku, jako IS-3Ačko například, ale to je diskuze na jiný den, kdy vám to umožňuje buď hrát jako standardní autoloader, to znamená to, co tady Marek udělal tady před chviličkou, kdy prostě viděl příležitost, tak vysypal klip do toho zlýho pána a dal si prostě těch svých 720 damage, sorry, průměr na klip a parádička. Každopádně, jak tenhle ten tank jako nejvíc vyniká, v čem je jako nejlepší od ostatních autoloadů, je v tom, že má opravdu slušný DPM, když má vždycky nabíjí pouze jenom ten jeden náboj. Nabíjí ho, jak jsem říkal, 6,9 sekund minus to, co vám dá posádka, což vás dostává v základu na nějaký 2050 DPM. Kdežto, když nabíjíte pouze ten poslední náboj vždycky, tak to znamená, že nabíjíte, že máte 1400 DPM. To znamená, tím, že byste nabíjeli pořád jenom ten poslední náboj, tak máte DPM jak prostě pětkový těžký tank. Tohle je hodně unikátní a já osobně třeba to pro Ghetto hraju jako špatný zásobák prostě, nebo ne úplně špatný, ale nevyužívám moc tady tyhle techniky. Pokud můžu střílet, tak střílím, což není úplně nutně jako správně, co třeba je hodně unikátní v tomhle, na tohle slovo nějakrát používám. Každopádně, co je opravdu zajímavý na tom pro Ghetto, je situace v 1v1, kde vy byste vlastně správně měli střílet pouze ten jeden náboj a čekat na to, než to dobijete v 1v1 situacích, dokud ten tank nemáte na 700 damage, na 700 životů, a potom do něj vysypáte ten zbytek toho zásobníku a doufáte samozřejmě, že rolnete a dáte ten damage. Takhle já teda nefunguji reálně, ne? Já když 1v1, tak vysypu celý ten klip a pak se divím, že umřu, protože prostě mám na jednu DPM 13. Ale je to zajímavý, já teda s tím tankem teď hodně hraju, potom co jsem se vrátil, proto abych se naučil tyhle nové mechaniky, a obecně tenhle tank je prostě dobrý, ať už to hrajete jako single shot medium, ať už to hrajete jako autoloader, že prostě vůbec neberete v potaz to, že máte nějakou tady speciální mechaniku. Umožňuje vám to třeba daleko víc líp snipovat než s francouzskýma metkama, nebo obecně s tankama, který mají ty zásobníky, z toho důvodu, že vy prostě když střílíte na větší vzdálenost, tak si tu jednu ránu vystřelíte a za 6 sekund ji máte zpátky. Není to o tom, že jak u Francouze byste prostě zničili svůj klip potenciál a 30 sekund potom se musel někde točit v rohu a nabíjet celý ten klip. Každopádně, tohle z toho, já se tady byl schopný vyprávět 4 minuty o mechanikách tanku, kterým nerozumím. Každopádně, Marek, jak už jsem jeho jméno zmínil, zaslal tenhle ten divácký replay na mapě Studánky, nebo netuším, jak se to vyslovuje, ale budeme tomu říkat Studánky, což je taková divočejší mapa, zvlášť když hrajete tady na téhle severní straně té mapy, proto asi Marek se rozhodl, že bude radši hrát ten jich, a měl tam ze začátku pěkný spotovací akce, povedl se mu tam krásně
Povedlo se mu tam krásně proměnit pár ran, samozřejmě do toho, jak Panzera E100 do boku, to nebylo úplně ideální. Tady mimochodem vidíte, že ve chvíli, kdy vy máte třeba ten druhý náboj nabitej z poloviny a vystřelíte ten třetí, tak nabijete ten třetí. Resetuje se vlastně ten nabíjecí čas. Takže je dobrý v takových situacích, pokud možno počkat ty 2 sekundy. Ale tady v tomhle případě Marek měl pravděpodobně unikátní příležitost dát tento trošku toho damage a kdyby počkal 2 sekundy, tak ten damage prostě nedá, ale v některých případech se vyplatí opravdu třeba tu sekundu počkat, abyste měli ty 2 náboje v tom klipu a nestřílet okamžitě, jakmile ten tank vidíte. Obecně tady tenhle ten tank umožňuje, nebo tahle ta mechanika umožňuje strašně unikátní pleje, který normálně ve World of Tanks nebyly a je to zajímavý, ale fakt těžko se na to naučí člověk. Tady nevím, nad čím úplně přemýšlím, měl velmi pěknou ránu na ten dolní plát, teď zase moc pěknou ránu na bok té věže, ale používá nakonec tu vanu. Tady se rozsvítil, to je naprosto jasný. Střílí za jízdy, to byla trošku škoda, ale bojí se o své životy. Je pořád full health, každopádně to se nedá říct o zbytku jeho týmu. Vyměnili si tady ty týmy báze. Tady máme stokovou 75, E4 někde tady na tom středu, to by mohlo hodně bolet. Každopádně on nabil pouze jeden náboj. Bude střílet po té jestrojce, pošle tam jeden do treku, bohužel, že jo, bez damage, to se stává pořád. Tahle situace není úplně dobrá. E4 tam najela na tu IS-3, ta nemá moc šance, tam ještě ten les za ním. Ta IS-3 prostě pojde. Marek tady možná bude schopný jednu ránu proměnit. Zase nepočkal si ty 2 sekundy, ale ta E4 evidentně zajížděla za nějaký bordel tam, takže by nedokázal nic proměnit. Tahle středová pozice mimochodem je hrozně dobrá. Late game, takhle kdy víte, že prostě nejsou tanky tady, co by po vás mohli střílet, a nebo tady na tomhle mostíku, protože dokážete kontrolovat celou tu mapu. Každopádně teď už to začíná být fakt nepříjemný, prohrávají o docela dost tanků a tady najíždí na 2 zlí Italy. Nebude schopný je dát v klipu, každopádně Liz dává jednu tu ránu. Nekouknul se na to, jestli na ně to Progetto kouká, to je mimochodem trošku chybička, kdyby na něj bylo otočený, tak ho mohl utrkovat a dát mu nepříjemný damáž, ale Progetto nedávalo pozor, takže dává tam si krásně kill. Bohužel výjíždí, tady možná lepší play by bylo schovat se za ten baráček, aby nedostal ránu od těchto z těch tanků, ale naštěstí pouze od stokový 75, lehkej high roll, pokud teda má 105, což bude mít, a IS-3 se do něj netrefila, nebo pravděpodobně i IS-3, co po něm střílela. Pořád je ve hře nepřátelská Artina a tímhle s tím se trošku podařilo vyrovnat stavy, ale všichni tady nejsou úplně moc zdraví. 52, ta je velmi nešťastná. Tohle je Ital mimochodem, já celou hru mám takový pocit, že říkám, že je Polák. Je to, že hrajeme na polský mapě, je to Ital samozřejmě. Polák je tady tenhle ten zlý člověk. Je to těžký prostě ten život. Artina po něm střílí, on se předtím rozsvítil kvůli té IS-3, která ho pušuje, a tím pádem on se vrací tady zpátky k bázi, kde byly nepřátelský tanky, byla tady právě ta IS-3 v tom křoví, ale díky tomu, že jela si mastit za Markem, tak prostě opustila tuhle tu pozici a nechala ten náš zelený tým, aby si vzal zpátky tuhle tu pozici. Marek najíždí tady na kopeček, kde jsou nějaký křoví, teoreticky by mohl být schopný tady něco rozsvítit, ale není to úplně tady jako ideální. Skopnul si ten strom, tomu dá trošku kamufláže, ale minimum, ty stromy nejsou úplně nejlepší věc na používání v téhle hře. Každopádně lepší než nic, samozřejmě. Stojí tady ve stejné pozici, kouká, co se kde děje, jestli nějaký tanky jsou na pozicích. Blbý, že ten Lancen i ta 52 je prostě blízko smrti. 2684 má ještě trošku života v žilách, ale pořád náš tým má prostě o 2500 méně životů než ten nepřátelský, takže v tomhle případě opravdu asi nejlepší věc, co udělat, je počkat na ně, než zapušují, a doufat, že budou dostatečně agresivní. Ve hře zbývá pouhých 6 minut. IS-3 se rozsvící, on si zajíždí trošku tady za to křoví, ale tady tohle mu pravděpodobně nebude stačit k tomu, aby ho ta IS-3 nespotla. Každopádně poslal pouze jednu ránu a teď čeká, než otázka, na co čekal, tam byla škoda, jo, že nepočkal ještě ty dvě desetiny sekundy, aby dobil, anebo to prostě rovnou vysypal ta IS-3, ale teď spotla to vypadá a dobí na klip. IS-3 ho nespotla opravdu, IS-3 měla špatný view range, tady opravdu on při tom výstřelu, že ten tank má prostě 3% kamufláže nebo kolik, takže pokud by měla ten view range 440 metrů, tak by to tak bylo. Samozřejmě asi málo kdo vazí na IS-3 optiku, takže tady to byl docela asi bezpečný gamble.
Najíždí tady do mrtvoly, trošku ji oťukne, každopádně kouká, jestli tu E75 by nemohl ťuknout, tady tam ovšem v tom ridži. Tady by možná byl zajímavý play, najít si na ten mostík a podívat se, jestli tam bude mít lane of fire, ale je dost možný, že ta E4 a nebo ten Lys už tady někde budou na tom středu číhat a čekat a byli by schopní ho velmi rychle zabít. Obecně jako tahle ta pozice je dost riskantní, protože kdyby tady opravdu něco vyjelo, tak nejenom, že ho to rozsvítí, ale zrovna ta E75 bude schopná ho zabít. E4 bude schopná ho zabít dřív, než si stačí uprdnout. Každopádně, najíždí tady trošku agresivněji, nekouká moc doleva, čo už bych se bál, ale v tomhle případě prostě doufat, že ten nepřátelský tým bude kempit a nebude v pozicích, aby podporoval tu E75, je asi to jediné, co může Marek dělat. Zbývá pouze 4,5 minuty do konce hry, znamená, pokud budou chtít kepovat, tak už moc času nezbývá. E4 zabíjí toho přátelského Lysa, který tam seděl na tom kopečku, což nám ve skutečnosti vůbec nic moc neříká, protože tohle je malá mapa, nebo alespoň tady Firing Lands, ale ano, ta E4 sedí tady v tom, tady dole, on jednu ránu dinga a druhou proměňuje, ta E4 pravděpodobně ještě přebíjí, ale byl schopný dát jednu ránu. Škoda, že nedal tam alespoň dvě ty rány, protože by si dal tu E4 velmi blízko k svému klipu, ale 240, ano, dostal by ho na 720 životů. On ten netrefuje ho Artina, jde se schovat tady rychle za kopeček, ta E4 každou chvíli vykoukne, každopádně stihnu to akorát včas, Lancena má tady nad sebou a ta 268 pořád kempí na bázi, ale není to jako nic, co by se mu dalo úplně vytknout. Ty král, tady pokouší štěstěnu, hodně, hodně, každopádně dingá tu E4, což je neštěstí, E4 po něm nestřílí. Bylo by nejlepší, kdyby ta E4 vystřelila, netrefila se, ale tady je to hra o čas, ta E4 jí stačí spotovat a pravděpodobně ta Artina nebo ten Lys prostě přijede pomoc. Každopádně ta E4 tam se točí na místě a není schopná, to vypadá to pro Geto nasvítit a on šťastně proměňuje tuhle tu poslední ránu, to znamená, už ho teď dostává do dvouraný kategorie s lehkým Hyrolem, ten Lancen pušuje a on je schopný doměřit tu ránu, ta E4 na ně celou dobu koukala, tady to vypadalo, že si myslel, že ho bude, že bude safe, protože se otočí ta E4 na toho Lancena, ale vidíte, že on pořád byl na něj předmířený, takže tady opravdu štěstí, že ta E4 prostě nestřílela nějaký pacifista. Každopádně Arteo ho netrefuje, on stan vylečil předtím, takže není schopný teď to. Jednu ránu proměňuje do toho Lise, ale ten Lancen přátelský pravděpodobně na tohle to skape. A i když vypadá to, že ten Lys není tak agresivní, jak bychom si mohli myslet. Lancenovi se povedlo utíct a dává toho Lise do one-shot kategorie pro oba z nich a Lys prostě odsouvává. Marek si může dovolit ani nechat tu ránu dostat. E75 je mimo zónu, kdyby mu dokázala dát jakýkoliv damage a krásně posílá ještě skrz tračiček, samozřejmě. Proměňuje krásně tuhle tu ránu do toho Lise a schovává se tady pod kopeček a střílí po něm Artina, nebo možná to bylo potom Lancenovi. Každopádně dobrý play schovat se pod ten kopeček, protože 212 Ačko je schopný dát 600 damage pro Getu. 268 s tou 75 se tam pere, každopádně tady v tomhle tom duelu jsem si jasný, mám jasnýho favorita, i kdyby tady Marek nevyjel na bok a krásně neproměnil tuhle tu jednu ránu. Trošku vyžraný kill tady od toho Lancena, ale v téhle situaci se nedá nic říct. Velmi dobře zahráno od toho Lancena, mimochodem i od Marka, velmi pěkně tam odlákali tu E4, měli štěstí, že ta E4 prostě nebyla zrovna hyperagresivní, ale takhle dva koordinovaní mediáci tuhle tu hru už nemůžou prohrát. V týhle momentě máme 5757 damage, 800 na spoceno, všechno vlastně z tohohle z toho křoví na začátku té mapy, jinak zbytek času už hrál jako snip tank. 212 Ačko se rozsvěcí tamhle na tom kopečku na 160 životech, on má 3 pokusy se trefit a hned ten první nedoměřený krásně doklepává. Moc pěkná hra, Ježiši Kriste. Jdeme se podívat na ty staty. A tady už máme ty staty. Marek Červinka. Krásný jméno. Možná bych to měl za to vypípat a neukazovat to, co předpokládám je příjmení, ale díky ti moc, Marku, za slání tohle z toho výborného replay. Mistra, to se samozřejmě očekává. Leva Širová medaile za to, že zabil dva nepřátelský tanky nebo tank destroyery o tier vyšší. Tady toho bylo samozřejmě víc. Zabil tu E4, do který dal úplně monstrózní damage, ta E4 se prostě nechala zabít, devítkový VZ to, Artinu,
To je ve skutečnosti všechno. Neměl zase tolik killů, většinu toho bylo v jeho vlastním týru. A samozřejmě Top Gun. Kdyby mu ten Lansen nevyžral ten jeden kill do té 75, tak by byl schopný tady si dát Ridleyovku, ale to už je samozřejmě detail. 5920 damage, to znamená nic nebylo blindnuto, 7 killů a 1878 base expu, naprosto neskutečný výsledek. Nutno říct, že ten Lansen hrál taky velmi dobře, i ta CS52 list tedy. A jinak zbytek týmu moc už nehrál. Tyhle ty čtyři kluci si rozdali všechen damage mezi sebou. 268 ve skutečnosti z toho vypadalo, že celou hru kempila, ale taky měla velmi důležitou pozici, protože jinak by ta 75 objela a dost možná jim zničila život. 39 výstřelů, 36 tref, 28 penetrací, tam bohužel byly nějaký dingálce proti té E4 a ten Jagdpanzer na bok s těma APčkama je nešťastný. Nevýhoda tohohle tanku, jako u každého autoloadru, je, že když začnete nabíjet APCRK, jak začnete přebíjet od toho posledního náboje, to znamená bíte 12 sekund 9 a 6, myslím, že to je nějak takhle rozdělený. Každopádně 6000 damage, 2700 z toho nad 300 metrů, nasnajpováno bylo, tenhle tank to umí, má slušnou penetraci na tier 8 a 1500 tady bylo naspoceno. Zajímavý, ve hře nám to ukazovalo 800, to možná bylo něco na konci, čeho jsem si nevšiml. Každopádně velmi dobrá hra od Marka, díky ti moc Marku za zaslání tohohle z toho výborného replaye a díky vám moc za sledování. Jak zasílat svoje replaye? Dole v komentářích, prosím, posílejte, ne v komentářích, sorry, je dole v popisku, prosím, zasílejte svoje replaye, jestli je máte. Každopádně za chvíli určitě vyjde update a já to zase nepustím, tak nějak rozumně. Když se vám něco povede, budu moc rád, když mi to pošlete. Moje mody jsou taky v komentářích ne, pro boha mixére, v popisku jsou. Jsou v popisku, rozbalíte si je do World of Tanks hry a budete mít krásný čísilka, XVM-ko and that kind of shit. A to je pro dnešek všechno. Já vám hrozně moc děkuju za sledování a mějte se moc krásně. Čaute!